Dámy a pánové, nyní vás požádáme o několik minut pozornosti, seznámím vás se základními bezpečnostními postupy na palubě našeho letadla. Ladies and gentlemen, can we please have attention for the next few minutes as we take you through some important safety procedures on board of this aircraft. Za několik minut startujeme, proto se prosím přesvědčte, že vaše stolky i opěradla jsou ve svislé a zajištěné poloze, opěrky na ruce sklopené a zástěnky na oknech vytažené. In preparation for departure, please ensure that your seatbacks are in the upright position with arms down, your tray tables are stowed away and window blinds are open. Připoutejte se prosím, nyní vám ukážeme, jak zapnete sponu bezpečnostního pásu, jak ho utáhnete a takto se opět odpoutáte. Fasten your seatbelts, please, this is how to close the buckle and how to tighten the belt, and this is the way how to open it again. V případě ztráty tlaku v kabině se nad každým sedadlem automaticky objeví kyslíkové masky. Masku přitáhněte k sobě, tím aktivujete přívod kyslíku, nasaďte si masku na nos a ústa, upevněte popruh a klidně dýchejte. Rodiče nasadí masku nejprve sobě, aby poté byli schopni pomoci svým dětem. Should the cabin pressure drop, oxygen mask will automatically appear above your seats. Pull the mask toward you to activate the flow of oxygen. Place it over mouth and nose, adjust the headband and continue to breathe normally. Parents put in a mask first and assist their children. Čas našeho letu bude probíhat nad vodou. Nyní vám ukážeme, jak použít plovací vestu, která se nachází pod vašimi sedadly. Since part of our flight will be over water, we will show you how to use the life vest which is located under your seat. Vestu navládněte přes hlavu, popruhy obtočte kolem pasu. Put the vest on and fasten straps around your waist. Vestu nafoukněte prudkým trhnutím za červené štítky. To inflate the vest, pull the red tie sharply. V případě potřeby můžete vestu dofouknout nebo vypustit na ústky. If you need to, you can inflate or deflate the vest by using a mouthpieces. Důležité upozornění: nenafukujte vestu před opuštěním letadla, při nafukování se řiďte pokyny palubní posádky. Important: do not apply life vest before leaving the aircraft and only when instructed to do so by the cabin crew. Nouzové východy v tomto letadle jsou označeny nápisy Exit a jsou rozmístěny následovně. 2 nouzové východy v přední části kabiny, 2 okenní nouzové východy nad křídly a 2 nouzové východy v zadní části kabiny. Prosím, všimněte si, kde se nachází nejbližší nouzový východ, může být také situovaný za vámi. V případě potřeby se v kabině rozsvítí nouzové osvětlení únikové cesty. The emergency exits in this aircraft are marked with the exit signs and are situated as follows: 2 emergency exits at the front of the cabin, 2 window emergency exits over the wings, and 2 emergency exits at the rear part of the cabin. Please look around you now, locate the nearest emergency exit, which may be behind.
Portugalsku, Splinu Dubrovníku a Zadaru v Chorvatsku, Burgasovárny v Bulharsku, Katánie na Sicílii, Olbě na Sardíny a do italských prázdninových destinací jako Rimini, Terzo a Pise v Toskánsku. Samozřejmě i nadále nabízíme lety do našich stávajících destinací Aten, Neapol a Benátek. Rádi bychom vás také upozornili, že lety z našeho zimního letového řádu jsou již v prodeji. Užijte si dobu vánočních nákupů se SKYEUROPE PRG a rezervujte si lety již nyní na stránkách skyeurope.com. Ladies and gentlemen, during the summer season, I can fly with Dámy a pánové, vítejte v Lutonu. Je právě 20 hodin a venkovní teplota vzduchu je 15 stupňů Celsia. Z bezpečnostních důvodů zůstaňte prosím ještě sedět při poutání na svých místech až do úplného zastavení letadla na jeho finální parkovací pozici a do vypnutí světelných transparentů o připoutání. Při otevírání úložných slány nad vámi dbejte prosím zvýšené opatrnosti, abychom předešli případným úrazům. Před opuštěním letadla se prosím ještě přesvědčte, že máte všechny své osobní věci sebou. Tak abychom vám rádi připomněli, že kouření je i nadále zakázáno. Dámy a pánové, jménem letecké společnosti SKYEUROPE Airlines a posádky pana kapitána Rautnera se tímto s vámi loučíme. Děkujeme vám, že jste si pro dnešní večer vybrali právě naši leteckou společnost a budeme se opět těšit na palubě jednoho z našich letadel. Pro více informací a novinky navštivte naše webové stránky skyeurope.com. Dámy a pánové, ještě jednou děkujeme za pozornost, přejám hezký a příjemný večer, hezký pobyt zde v Londýně a nashledanou. Doors in this position, cross check.